Šíbaná, díky, co mi zaplatí, že moc čas. Kdo to zaplatil? No, někdo vám dával ráno stopku. Kdo to zadával? No, někdo vám dával mou stopku. On mi řekl, že kdo má syn, tam má stopku. A to je Matuš Jáková byla. Tak ty jdu, dělejte, zejdeně. Zejdeně. Haj, zjení. Něco ti nikdo, co si ty o sobě myslíš? Co si ty myslíš? A kde je ještě tento, Mika? Tento není. A ty to nenatáčí, nebo ještě to bez nám pár face. Jdete za ně Česí. Jdete za ty tam máš výzluhu, jak topku. Tak polec. Polec. Najdě to, já si vidím, polec. Já to řekl, že se jim to ano. Ještě já se jim to ale si to řekl, Thank you.